Víme, kudy vozí estébáky na střelnici. Ten příběh je neuvěřitelný sám o sobě. Rozstřílíme jim autobus. Ta doba má skutečný zvuky obrovských jako dějinných situací. Paráda, vole. A čím? Je to, jak to popsat, opravdu takový jako akčňák. První dobrodružný až akční film, kterým hraju. Josef! Jseš normální? Spoustu si toho tady užijem, ty akce těch dobových věcí, kostýmů, střelby, jízdy na motorce, ravačky. Nepředstavitelný naprosto, čím si prošli. Extrémní fyzická zátěž, stres. Oni během té doby, co utíkali, zhubli třeba 16 kilo. Takže jsme vždycky nabírali váhu 5 kilo nahoru, potom třeba 5 kilo dolů. Už chápu, proč se do odboje nikdo moc nežene. Podařilo se nám dosáhnout té formy, v které byli reálně ty kluci předtím, než se vydali na ten útěk. Proti ním bylo 20 000 vojáků a psů, který je hledali. Kdyby to byl jenom scénář filmu, který by byl podle fikce, tak se to natočit nedá, protože by tomu nikdo neuvěřil. Vlastně americký film v tady tom. Jeden z těch hlavních důvodů, proč se vyplatí ho vidět, je ten, že to nebude standardní černobílá historická epická rekonstrukce, jakých jsme v Čechách udělali už mraky. Myslím, že se můžete těšit na úžasný film a na úžasnou akci a příběh.